mám dát 250 tisíc v plným roce a že vy se o ně postaráte. Takhle mi to garantuje, takhle mi to řekl. Jo? No a to jsem mě řekl v dalším roce. Jo? A mě jde vlastně o to, že vlastně ta naše spolupráce, že byl vlastně v roce 2012, jsem mám dal 250 tisíc, 2013 taky 250 tisíc, prostě ty výsledné efekty mě připadaly, prostě víte co, jako já vždycky vycházím, že když je nějaký obchod, tak by měly být obě strany spokojený. A podle mého já nejsem spokojený, protože ten nedostal si do ruky šanci. Jasně. Ale proč to prostě nechte mě domluvit? Za první jsem s vámi pane Ružičko, nechte... Když dovolte, kam učím. Můžu domluvit jenom. No. Já jsem vám chtěl říct, že vlastně do té doby, vždycky, když jsem, jako, když jste se jako to nestaral vy, tak to celkem jako šlo. Ano. Ale od té doby, jak jste se tomu začal věnovat vy, za ty velké prostředky, tak to nefungovalo. A čem jako? No prostě v té době, když on šel do toho tak tam hrál. Když tam šel tam za vás, tak to tam nehrál. Vemte si to, že já když dám někomu 500 tisíc, že jo, tak za to čekám, že něco, já neříkám, že on bude hrát první, ale já jsem očekával, že dostane šanci a on za ty dva roky tu šanci nedostal. No, ale, a to je pro mě problém. Ale to bohužel, já jsem vám řekl jasně, a řekl jsem to i no to už říkal mě. Tady ve Slávii neustane. Já jsem neříkal, já jsem nemluvil o Slávii, nikdo neslal o Slávii. To já nevím, mně bylo řečeno, že vy se o něj postaráte a že tu šanci dostane. Já neříkám ve Slávii, no. Že tohle ne, to si špatně rozumím. Tak já prostě aby, jsem se... Aby nedošlo nějakým rozumem. Ne, tak jsem, víte co, já přece nedám 500 tisíc jen tak, že jo? No, dal jste to za to, že trénoval tady. Já jsem vám řekl to, že mi pomůže. To je docela hodně, ne? No, já vím. Když mě potom bylo naznačeno, abych dal sponzorský dar domů, no, aby kluk hrál, problém, aby kluk hrál, no tak jsem řekl, že už jsem sponzorský dar. A my máte váš problém tam, no, že jo? Tak že jsem dal asi špatně. Nebo jak to mám chápat, že jo? Rozumíte mi? Já vám rozumím. Víte co, jako... Já vám rozumím, ale mě... Já jsem mě v životě... Problém, jakoby... Hejte, pane Ružičko, já jsem v životě nedal nikomu ani korunu. Co jsem tady na slávě. Vy jste byl první člověk. Jasně. Jako chápete to, že nikdo nedá peníze jako na bohulibé účely jen tak, že jo? Já jsem vám ani nejsem... garantovat, že to bude tak nebo tak. Já jsem garantoval jednou, že nebude trénovat. Víte, já jenom řeknu, jak to byl první to sezona. No prostě, nejsem... No tak to mě můžete poslat, že jo, to já jsem naprosto dává otevřeně, že jo. Vy za mnou chodíte a něco k tomu dáte, přestanete už to dát. Já ne k němu jenom říkám, že jsem spokojený s tím, co jsem dostal za těch 500 tisíc. No a co mám dělat? A co mám dělat? Já nevím, no tak jste si neměl třeba asi brát, že nejste schopen splnit, co jsem chtěl, že jo. Aby měl jenom šanci. A to nevím, co jste chtěl. Aby měl šanci. A kde, jako? Kdekoliv. Aby hrál. A co jste si jako myslel? No, že bude hrát. A co jste si jako myslel, že vy tam nedáte sponzorské, že tam dám já, nebo co? Vy jste se úplně zvázil, ne? Se no ne, ne, já jsem vám jenom říkal. Roberta, tyhle, vás pošlu o prdelu, co si myslíte vůbec? Já si myslím, že se... Myslíte, nevím, já jsem dal někomu 500 tisíc. Ale mě to je prdele. Mě to úplně no, prdele. No, tak to je potom těžký. Vy jste se normálně zvázil, ne, potom? Vy jste spas měsíce, ne? Já jsem mám tady něco teď před klukou, že no, ten klub by dva roky nedal hokej, chápete to? Vy jste dal peníze tady pro Slávy, tady jste na tu kabinu, na tu posilu. A ten klub by dva roky nehrál, chápete to jako prdele už. Ne. A ten klub by ani nehrál, a druhý rok poslouchejte, nehrál, ani by neměl smlouvu. Že by nikde tu smlouvu nedostal. Můžete mi říct, jak to bylo první rok, můžu vám jenom říct, jak říkáte, o tom, že by dva roky nehrál. Já jsem to jenom říkal. Že bych byl rád, aby v tom hrál, ale nedovolil bych si říct proti vašim možnosti, pokud jste řekl, že pojede do jste rozhodl potom, že pojede do jste rozhodl, ne já. Vy jste to rozhodoval, vy jste o tom rozhodoval přece, ne? No samozřejmě vy. No to protože jsem vám dal ty peníze, ne? Že vy jste o tom rozhodoval. Mě je to, že se o d***a postaráte, také mě to bylo řečeno. No. Že mám dát 250 tisíc v prvním roce. A že vy se o něj postaráte. Takhle mi to garantuje, takhle mi to řekl. Jo. No a to jsem mě řekl v dalším roce. Jo. A postarání pro mě je to, že prostě dostane šanci hrát, jo. Jako k čemu mu je fyzička všechno, když sedí na střídačce a lidé na věci střídání?